Vážení diváci, přeji vám pěkný den. V tuto chvíli začíná nejnovější vydání magazínu Zlínského kraje. Vítejte při jeho sledování. V reprezentativních prostorách Zlínského kongresového centra se už po páté sešli špičkoví lékaři. Uskutečnil se tady tradiční Zlínský oční festival, který letos překvapil odborníky přenosem oční operace 3D technikou. Oftalmologové z celé České i Slovenské republiky se každoročně v březnu setkávají ve Zlíně. Své zkušenosti z praxe si lékaři i zdravotní sestry vyměnili také v pátek 9. března v kongresovém centru. Zlín má v oční chirurgii vysokou tradici, budovanou generacemi mých předchůdců, panem docentem Kuběnou a dalším, a my se snažíme na té tradici dál pracovat a pokračovat, zlepšovat ji. V letošním roce se nám podařilo zavést laserové operace šedého zákalu jako první v České republice právě tady ve Zlíně. Operaci očí tady podstoupil dokonce i prezident Václav Klaus. To, že se tradice oční léčby vyvinula právě v jihovýchodním cípu České republiky, těší samozřejmě také hejtmana Zlínského kraje, který nad akcí převzal záštitu. Vidíme, jak úžasně se zvláště tento obor posouvá dopředu a v tom smyslu je hodně poznaného, ale ještě je hodně nepoznaného, z toho poznatelného, a že tady zrovna v tomto oboru vidím takový ten výrazný progres, a když si to uvědomíme, že takovým jakoby nositelem je tady Zlínský kraj a naši odborníci v našem kraji, tak na to může hejtman být jenom hrdý, ne? Také program letošní konference, který primář Pavel Stodůlka zahájil společně s ministryní kultury Alenou Hanákovou a primátorem Zlína Miroslavem Adámkem, nabídl prezentace revolučních novinek z oblasti laserových operací. Na 500 účastníků mělo historicky poprvé v dějinách oční chirurgie možnost sledovat přenos operace oka prostřednictvím 3D technologie. Budeme tady mít nachystané nějaké technické novinky, například poprvé v české oční chirurgii se bude přenášet naživo záznam operace v takzvaném 3D módu, kdy ti posluchači tady v sále uvidí celou tu operaci přes speciální brýle prostorově. Vždycky se snažíme držet krok s dobou nebo jít o kruček před tím, co se děje, a nachystat těm účastníkům něco nového a posunout techniku operaci nebo techniku těch věcí kolem o něco dál. Zlínský kraj opět podpoří obnovu venkova. Podle rozhodnutí radních poputuje na rozvoj obcí z krajské pokladny 30 milionů korun. Ty poslouží k rekonstrukci venkovské zástavby, k občanské vybavenosti v majetku obce i výstavbě místních komunikací. Celkem 30 milionů s největší pravděpodobností rozdělí Zlínský kraj mezi 55 obcí. Na svém posledním zasedání tento krok schválili krajští radní. Vybrané obecní úřady, které kvalitně a kompletně zpracovaly jednotlivé projekty, uspěly s žádostmi v rámci podprogramu na podporu obnovy venkova, vyhlašovaného právě krajem. Peníze obcím poslouží nejen k rekonstrukci a obnově venkovské zástavby a občanské vybavenosti v majetku obce, například k opravám mateřských a základních škol. V letošním roce jsme zařadili do pravidel pro žadatele taky možnost opravy místních komunikací a taky jejich rekonstrukce. To znamená, že jsme stanovili přísná pravidla, kde je to možné. Obce po více jak dvouleté absenci vlastně této možnosti využili. Žádostí pro tento účel bylo 33, vyhověli jsme 11. 11 obcí se tak dočká výstavby chodníků podél silnic první, druhé a třetí třídy, stavebních úprav, rozšíření a modernizace úseků místních komunikací, včetně jejich příslušenství, odstranění nebezpečných míst nebo zajištění dostupnosti služeb občanské vybavenosti a napojení na hlavní komunikační tahy. Na ty místní komunikace je 11 žádostí podpořeno, to je částka cirka za 10 milionů korun. Možná bych tady mohla říct, že vlastně Rada Zlínského kraje už schválila konkrétní seznam těch žadatelů, takže například, pokud bych mohla říct, já nevím, obec Starý Hrozenkov, částka 958 tisíc je schválena na rekonstrukci opěrné zdi, nebo částka 1 milion korun, což je maximálně výše dotace, to je rekonstrukce místní komunikace v Březolupech, a takových příkladů je celá řada. O dotace mohly požádat obce s méně než 2 000 obyvateli. O tom, že krajský úřad svůj venkov v žádném případě nezanedbává, svědčí úspěchy východomoravských vesnic. V rámci celé republiky jsou hodnocené velmi kvalitně, což dokladují například Liptal, Suchálo, Dečko nebo Komňa, která čerstvě získala titul Vesnice roku České republiky. Rada Zlínského kraje schválila zateplení dalších dvou škol. Díky dlouhodobé aktivitě na poli úspor energií tak v nejbližších letech ušetří krajský rozpočet nemálo finančních prostředků, které mohou být vynaloženy jinde.
Krajská rada schválila už v předchozím období investiční záměry, díky kterým uspoří energie Střední průmyslová škola strojnická Vsetín, Obchodní akademie a Vyšší odborná škola Valašské Mezříčí, Střední odborná škola a gymnázium Staré Město a Základní škola Zlín Mostní. Nyní rada schválila dva nové projekty. Jedná se o realizaci úspor energie na Střední škole hotelové a služeb Kroměříž a na gymnáziu Otrokovice. Právě zateplení Otrokovického gymnázia bude vzhledem ke stavebnímu stylu docela oříškem. My stejný problém jsme měli tady ve Zlíně na gymnázium Zlín pod ředitelkou paní Štachovou a tam se to zatepluje zevnitř. Moje dobrá spolužečka ze základní školy, paní architektka Nová Zlínská, vždycky dbá na to, aby to bylo zateplováno tak, aby odpovídalo to vlastně těm památkářům. Takže je potřeba ty baťovské domky zachovat. Někdy je to velice komplikované a to zateplení je velmi složité. Zlínský kraj se dlouhodobě snaží snižovat náklady pomocí úspor energií. Do další výzvy tak připravuje projekty na zateplení dalších 9 škol. Teď končíme zhruba 17 zateplení, 17 škol, to je více budov, zhruba za 300 milionů korun a v této chvíli podáváme další žádost na 9 škol ze Zlínského kraje, zhruba za 50 milionů korun. Je tam poslední část prostředků na životním prostředí, tedy na ministerstvu životního prostředí, tak se budeme ucházet, doufejme, že nám to vyjde. Obě školy, tedy Otrokovická i Kroměřížský internát, projdou výměnou oken i dveří, zateplením obvodových zdí i dalšími nutnými opravami. Hotovo by mělo být v září příštího roku. Milí diváci, takový byl nejnovější krajský magazín. Děkuji, že jste nám věnovali svůj čas a i příště se na vás budu těšit u některého z jeho dalších vydání.